vám představil, jmenuji se Jan, jsem narozen ve znamení Vah a v ateliéru skla pracuji krátce. Práce je velice zajímavá, je křehká. Práci ne. V životě jako nehledám kvůli penězům, ale kvůli vnitřnímu naplnění. Jsem vyučený zedník. Pracoval jsem jako na několika kostelech a kapličkách. Práce mě jako naplňuje čímsi uvnitř. Hlavně mám i fyzický důkaz toho, že něco dělám, no. Že za mnou něco zbývá a že to má nějaký smysl. Jsem našel lidi, od kterých ještě jde nějaký řemeslo taky jako čerpat, protože v mém oboru zednickým je jako už se to taky nějakým způsobem omladilo, že vlastně jako není, je málo mistrů nám. Diváci bych chtěl poděkovat, že jste věnovali pozornost našemu malému dokumentu o vitrážích.